dneska natáčíme trailer o lese, který se přezdívá Branišovský les, neboli Bor. Říká se o tom lese spousta věcí, že když se někdo například v Budějovicích nebo v Branišově někdo ztratí, tak první místo, kam jdou hledat, je právě tenhle les, že tam je spousta duší, který tam přečkávají. A říká se o něm, že je tam vidět občas postava v plášti, která se jako prvníma věcma jako vyjadřuje, je dusot a ochlazení vzduchu. A když ani tohleto člověka neodežene, tak je schopný se mu zjevit. Říká se, že tam visí provazy na oběšence, pro oběšence, protože lidi se tam prý chodí věšet, tak tam visí provazy připravený pro ty oběšence. A vlastně ty provazy by je měly spoutat s tím lesem. Takže my si jdeme zmapovat trasu, jdeme se podívat, jak to tam vypadá, co můžeme od toho čekat. A vlastně v plném videu se můžete těšit na rozhovory s lidma, co tam byli, a rozhovory s lidma, kteří mají zkušenosti s těma duchama a už si je prostě nějakým způsobem například natáhli domů, protože se říká, že ty duchové jsou schopní se připoutat na člověka, takže se máte na co těšit.